Ahoj, já jsem Romča. A já jsem Štěpy. A vítáme vás u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Tentokrát na téma Guilty Pleasures. Naše Guilty Pleasures. Naše bizárky. Na začátku, než začneme, tak vám chceme už tradičně poděkovat za to, že nás podporujete třeba na Hero Hero, nebo že nás odebíráte na YouTube a nebo následujete na sociálních sítích. Děkujeme. Děkujeme, aleluja, a teď se můžeme pustit na naše téma, a to jsou teda Guilty Pleasures. Možná bychom nejdřív mohli vysvětlit, co to vlastně je, co to znamená, protože ne každý to musí vědět. Přesně tak, na to jsem se chtěl zeptat já tebe, Štěpy. Aha, tak dobře, tak já to tady vysvětlím. Pojďme vysvětlit lidem, co znamená Guilty Pleasure. No, jsou to takové provinilá potěšení, takové potěšeníčka, která třeba doma v tajnosti provozujeme. V mém případě to je třeba sledování Gilmorek. A moc se tím na veřejnosti nebo mezi přáteli a rodinou nechlubíme, protože trošku cítíme, že by to nemuselo být úplně společensky přijatelné. Ano, ale moc dobře všichni víme, že všichni něco takového mají, ano, jenom to nezdělují. V hloubi duše to všichni znáte. My jsme se rozhodli, že svoje karty odhalíme a řekneme vám naše guilty pleasures. Museli jsme trošku pátrat v paměti, protože já přece žádný nemám, ale ve finále jich je docela dost. Některý z třeba, když to teďka Romča četl, tak si říkal, tohle je guilty pleasures, teď to je úplně normální, ale v mém podání, v mé hlavě mám ty nastavené hodnoty trochu jinak, takže pro mě to je trošku trapný. A nebo tě prostě beru takového, jaký jsi. To je také možné. No a co tak jako bereš obecně třeba u lidí celkově, jako takový obecný guilty pleasures? No mě hodně spíš zaráží, že někteří lidi nemají soudnost a neberou to jako guilty pleasures. Aha, jako třeba? Jako třeba, já to nechci tomu dělat moc jako třeba reklamu, jo, ale třeba to mlácení se v klecích. No, jasně, chápu, ale tak těch věcí je hodně, třeba taková ta výměna manželek. Tak i kdyby byla live, jo, jako třeba nějaký sitcom, že bys tam měl jako diváky a oni to sledovali. To by bylo hodně dobrý, tak by to bylo dobrý, ale ty lidi by se už nechovali, už takhle se chovají trošku jinak, než určitě ve skutečnosti. No to určitě, no. No to kdyby tam, ale bylo by to dobrý, to je dobrý. To je super nápad. Pojďme udělat výměnu manželek live. Já bych to miloval. No, dostaneme se k těm našim tématům. Takže už jsme vám vysvětlili, co znamená guilty pleasure. V poslední době je to docela jako dost zajímavý téma a hodně mi přijde, že se to najednou jako objevuje ve společnosti a hodně to lidi řeší. Mi přijde, že předtím to tak moc neřešil nikdo. Teď jak se objevilo to slovíčko anglický a ten význam, tak teď to všichni jako hrozně hrotí a řeší to hrozně moc. Ano, přitom taková blbost. Protože v dnešní době máme samozřejmě potřebu všechno nějak pojmenovávat, dávat tomu název. A ukazovat tabu věci. Protože tohle jsou přesně tabu věci, že jo? Ano, ale dřív by to jako lidi brali jako normálku, že nemá cenu ani se o tom vlastně bavit, ale tím, že už to má nějaký oficiální název, tak je z toho téma. Já třeba v okolí, ještě když na to navážu, na takový obecný guilty pleasures, tak třeba vnímám, že hodně lidí se stydí za ulici, ordinaci v růžový zahradě. Stydí? Jo, mám kupu kamarádů, kteří jsou takový jako tvrdáci, že bys to do nich jako neřek. A vždycky večer potají si sednou do křesílka a jdou se koukat na ulici nebo na ordinaci nebo na něco takového. Vezmou si bomboniéru Taťánu a začnou zobat a lupaj koukat. Jeden bombonek za druhým. Já mám právě kamaráda a já když jsem kdysi dávno hrál v pár dílech takový malinký epizodní role v Zoo. A to se ti rychle ukáže. A najednou mě všichni psali, hele, to seš ty, ty jsi tam hrál. A já jsem říkal, no, jako nejsem na to úplně pyšnej, jo, ale ty to sleduješ? A mě, ne, to já jsem tě jen tak jako... mi řekla. Já jsem tě tak jako zahlíd zrovna, když jsem vařil, tak jsem to měl puštěný a najednou jsem slyšel tvůj hlas, tak jsem přišel podívat, jestli to seš opravdu ty. A bylo zajímavé, že vždycky pokaždý, když jsem se tam objevil, i třeba jako když jsem tam měl jenom jednu větu, tak hnedka mě psali, takže já moc dobře vím, jak to máte. Tak, přesně tak. No, cítí se nějak zvláštně, když prozrazuješ svoje guilty pleasure? Je to trochu takové zvláštní, ale já jsem nad tím přemýšlel a některý tak jako sděluju kamarádům a některý jsem si říkal, že vlastně mě ani nenapadlo to vlastně říkat. Takže možná to bude trošku pro mě takové
trapné, ale uvidíme. Já to právě rád otevírám takovéhle témata. Jo. Je takové provokující a zajímá mě vždycky ta reakce těch lidí. A tím, že jim jakoby se jakože víc otevřeš, tak oni ti pak řeknou ty svoje. A já jsem člověk, který neodsuzuje, ale odsoudím je. To já moc dobře znám. No a tak, když jsme u toho odsuzování, jaký ty u mě cítíš takový hlavní guilty pleasure jako z tvého osobního pohledu? Co bych, tak jako, co bych jako mohl mít tak? To je past. To je past. Já to právě neberu jako nějaký jako nevhodný, prostě se snažím, když je něco úplně nevhodného, tak se ti zeptám jako, myslíš to vážně, a tím, že to jakoby zaženeš do toho tvýho nějakého třeba guilty pleasure, že to jako nedáváš na obdiv, tak mi to jako přijde víc přijatelný. Tak to je super, protože já vlastně nic takového z tvého pohledu nemám, nedělám nic takového jako podivného, trapného. Já jsem tak jako normalizoval asi. Asi jo, no tak možná na začátku stavu ti to přišlo divný a teď už v pohodě. Nepřišlo mě, na začátku stavu mi asi nic nepřišlo divný. Jsi něco, jako, ty jsi hodně hlídal. Jsi to dával hezky postupně, to jako by moc dobře. No nevím, tyjo. Může tam být i dávání věcí někam, kam nepatří. No tak to je spíš takový zlozvyk, ne, že bych si se v tom jako nějak vyžíval, jo? To bych musel asi dělat na schvál. Přijde, že jo, že to děláš na schvál. Okay. Ale nemám, no. Zajímavý. Nemám. Ale zajímá mě, co ty právě vytáhneš, třeba to pak začnu jako nějak víc komentovat. Dobře, tak můžeme jít na náš seznam asi. Mm-hmm. Tak začni. Já mám začít já. Jako jo, začni, mě to zajímá. Tako, já totiž mám nějaké tipy, takže... No já celou dobu co tak jako žiju a on ti to většinou pak ukazuje okolí právě tyhle ty věci, tyhle ty pleasure, jo. Takže třeba já, jak jsem vyrůstal prostě doma, tak jsme třeba nejedli úplně ty nejlepší věci. Takže se mi děje to, že to co je fakt jako asi nejhorší, co může být, třeba nevím, salám. Nebo, no a řekni jaký. Třeba junior. Nebo ještě ten jiný. Gotaj. Jo, to je nejhorší věc, ale jsem rád, že se k tomu přiznáváš. Chce to velkou odvahu. Chce to velkou odvahu, ano, velkou, velkou. Ale já to prostě miluju. Jakože já fakt se snažím jíst zdravě, dobře, tyhle ty jako věci prostě fakt udržovat, ale jednou fakt za čas si potřebuju dát takovouhle prasárnu. Prostě to tak mám. Já jsem trošku ze začátku trpěl, když jsem třeba vařil. Když jsem třeba chtěl dát na to jídlo nějaký sýr a řekl jsem si, no tak tam dám něco kvalitnějšího a ty úplně, co to je? Parmezán? Proč tam není ajdam? A já jsem si řekl, tak koupím ajdam aspoň 40 a ty taky jako, radši 30. Ne, ajdam může být i víc, ale já nemám celkově už malička rád sýr, takže já jsem vůbec pyšnej na to, že dokážu sníst hajdam. Jo, tak dobře. No a ty salámy, to je taky, jako mě fascinovalo vždycky, že ty jsi třeba jedl párky nebo nějaké takové uzeniny, salámy a většinou ti chutnaly takový ty s nejméně procentem masa. Jo, že tam vlastně není skoro žádný. Jsi skoro vegetarián. Skoro vegetarián, ano. A vždycky jsi mi to popisoval jako největší lahůdku. Ano, čím víc chemie, tím větší mňamka. No, snažím se to samozřejmě prostě jako nedělat, ale jak už asi od malička jsem nějak jako na to navyklej. A hlavně, nevím, v té době se třeba moc taky neřešilo úplně, co se jako jí, nebo víš, jakože teď se to víc hrotí. Takže se na to nesoustředili třeba tak moje rodiče, teď už to je taky jiný. Ale jako víš, prostě člověk v tom vyrůstá a je to takové nostalgické. Co nám tady ty odhalíš? No, já už jsem tady zmiňoval ty Gilmorky, tak to jsem tady teďka poslední 3 roky sledoval díl od dílu, hezky jsem si to dával v angličtině, což je taková moje výmluva pro to, proč to sleduju, jo, že se tam učím anglicky během toho. A Gilmorky podle mě musí milovat každej. To je takový boom, ty jo. No, je to dobrý, protože se tam vlastně nedějou nějaký velký dramata, jako občas ano, ale jinak to je většinou... Kecáníčko, rychle se to vyřeší, nějaký drama. Jo, byla tam jedna série, kdy tam bylo drama skoro v polovinu dílu, to bylo hrozný. Pověz nám o tom více. No to bylo jak ta Rory, jak se odstěhovala k babičce a jak byla s mámou rozkmotřená. Nebavili se spolu, to fakt bylo třeba 15 dílů, to byla hrůza. To jsem nedával. Třeba uděláme speciálně díl Gilmore, když to budete chtít. To jo, no to napište, já bych ho tady rozebral úplně do podrobna. Napište do komentáře. No, takže to...
to teda, to jsem trpěl, ale už to období máme za sebou, už jsem to dokoukal a teď přemýšlím, co budu dělat dál se svým životem, protože nevím, musím najít nějaký podobný seriál. Zoufaný manželky. To jsem shlídnul a to je takový drama pořád, jo, tam furt někdo mrtvej a tak. Ale ty Gilmorky byly takový jako taková pohodička, no. Něco jako Srdcerváči. Tam taky se vlastně neděje nic extra dramatického. No a mně jsou Gilmorky už hodně jako dramatický. Jo, jako drama tam bylo, ale ne tak jako, jako třeba v Ulici. Že v Ulici je furt má někdo rakovinu, je někdo nemocný, jo, sám střílí. Vypadá, ne, že bych sledoval Ulici. Vypadá, jako byste sledoval. Ale vím to jako z povídání ostatních. No, je to přijde právě úplně normální. To, že jsem takovou sledoval Gilmorky, by přijde jako, jakože why not? Protože Zoufalý manželky taky. Prostě úplně úžasný. Ale možná jo, mám tak takovouhle jako věcičku. A to je Witch. Jo. Witch a Vinx. A Vinx jsem koukal teda i na sfilmovanou verzi. To bylo hodně dobrý a vlastně by se myslel za to víc stydět ještě. To bylo to na Netflixu? Jo. Jo, to jsem posílal screenshoty, jak tam je někdo polonahej. Jo, tak ono to bylo i lepší v tom, že tam byly furt jako sami nějaký hezcí hošani, ale i holky tam byly hezký. No. Jakože pro všechny všechno. To bylo hodně hezký, ale fakt jsem udělal to, že jsem si znova koukl na Witch, to je takový ten animovaný film, kde jsou prostě čarodějky, jak už jako napovídá název. To byl seriál, ne? Taraný, Vilma, ne, to jsou animovaný. Aha. To nevyjmenu vám tady všechny prostě. Dobře. Ale vždycky podle toho jsem to zjistila, že jsem byl dospělý, že to Witch se jmenuje podle toho, jak se oni jmenujou. Mm-hmm. No a samozřejmě i čarodějky, jako normálně sfilmovaný čarodějky, tak na ty jsem teda taky koukal, ale pak je největší jako bizár toho, že se na to třeba koukneš jako dospělej a teď vidíš ty efekty, které tam jsou a řekni si, co na to jsem koukal. Jo, na to jsem taky koukal hodně. A na Hvězdnou bránu. A Hvězdnou bránu jsem dal taky. Celou Atlantidu jsem dal. Ne, jsem se koukal na SG-1, to já jsem taky, měl rád. Já taky. Atlantidu jsem neviděl. A pak jsem si říkal, no a pak jsem si říkal, koukl na Atlantidu a koukal jsem na všechny díly. Dobrý. Ale za Hvězdnou bránu se nemusíme stydět, to je takový jako ano, obecně přijatelné. Ano, za Hvězdnou bránu bych se nestyděl, ale ta Atlantida podle mě už je jako mimo. Jo. Čarodějky jsem měl taky rád, to jsem se koukal. Jo. A pak jsem se na to vždycky hrál, že jsem čarodějka. Tohle už je guilty pleasure. Jo. Hraju si na to pořád. Včera jsme dělali takový větší úklid a já miluju vysávání vysavačem. Já miluju, když ten bordel, nebo když vidím nějaký jako vlasy na zemi, jak to tam se vcucává do té trubice okay. A jak se to tam nasává a ten bordel jde pryč. A já bych nejradši vysával tím způsobem, že bych třeba klečel na čtyřech a chodil jenom s tou trubicí a takhle jako postupně vysával ty vlasy. Protože na to vidíš hezky, že jo? Když máš ten nástavec a děláš to jako ze zhora, normálně to vysáváš klasicky, tak nevidíš přesně, jak ten bordel se nasává do té trubice a když bych to dělal takhle jako detailně, tak mě to baví pozorovat. To se udělá jako speciální profil, protože na sociálních sítích je strašně oblíbený to, když to právě je jakoby uspokojivý. Mm-hmm. Víš, že něco, nevím, třeba někdo tam jakoby vymačkává, jakože beďár, jakože nebo právě něco jako zapadává do sebe, tak ty bys mohl dělat jako vysavačem. Vysavač, no, to já si založím profil vysávací. Možná udělám nějaký podcast, že to budu komentovat. Teďka nám tady do roury se vcucl velký vlas, možná nějaký chuchvalec prachu a tady už letí lentilka. Projde nebo ne? Projde nebo ne? Dozvíte se v příštím díle. Zaplaťte si Hero Hero. A k tomu vysávání se pojí i taková jako další moje libůstka a to je, že já rád na Instagramu sleduju takový ty uklízecí videa, jak třeba někdo něco čistí, uklízí, takový to předtím, potom, nebo jak někdo vyčistí nějakou řeku plnou odpadků, strouhu, tak to miluju. Tak jako máte doma uklizeno, jsem úplně miloval. No já taky, no. To je, úplně, To je hodně dobrý, no. To bych mohl dělat, tak je tu paní, co takhle uklízí. Nevím, jestli bych chtěl uklízet za cizí bordel takhle, ale proč ne? Když mi dají vysavač. Když mi dají vysavač, jenže tam nestačil ani ten vysavač, že jo. Tam spíš to bylo na buldozer většinou. No já mám další teda takový guilty pleasure. Přiznej se, pojď sem s tím. Ano. A to je právě výměna manželek. To je těžký se přiznat, ale já to úplně miluju. A já to nemiluju tak, že bych se těm lidem smál. Já jsem fakt nesměju. Fakt to nedělám, jako že bych se smál. Jsem zjistil, že vlastně možná kvůli tomu to je guilty pleasure. Ale
mě to jako baví se tím jako informovat o tom, co vlastně vůbec jako s náma v České republice žije za lidi. A někdy to je i takový jako možná plně ne pro mě ponaučný, protože prostě nevím, ty lidi to většinou mají tak blbě jako srovnaný a pak když tak jim se to jako srovná tou reality show. Takže aspoň hezký, že jim to něco dává těm lidem, to se mi líbí. Peníze, no. To jim vždycky dá. No, nova. To se většinou stane taky, ale fakt je vidět, že něco si třeba o to vezmou. A většinou se teda stane, že ne. Že vždycky je takový, no my nic nezměníme, nic to nebude. Protože oni fakt většinou dávají ty rodiny tak, aby si fakt jako obohatili navzájem. To se mi líbí, že je to fakt obohacující navzájem pro ty obě rodiny. Ale... No, obohatili spíš, aby tam vyvolali konflikty. Tak já to, vidíš, já to beru úplně jinak. Já to vlastně takhle neberu jako toxicky. Já to fakt jako beru, že se obohacují, že jim to něco přináší a i mě vlastně jako na to koukat, tak mě to vlastně taky něco jako, že přinese si jako informovanost nějakou. Jako denně se nedostaneš takhle někomu jako do baráku. A ani bych nechtěl do většiny z těch baráků. Ale to mě hodně baví, no. Jako výměna manželek, to je jako moje. No a chtěl bys se tam třeba někde přihlásit. Mě totiž teďka kamarád říkal, že čeká, kde se tam přihlásíme my. Já jsem tam chtěl hodně přihlásit si své rodiče a už se mi to stalo, už jsem to měl vyplněný a vím, že ty potřebuješ souhlas těch rodičů, potřebuješ jejich občanky, takže až budu zase doma, tak bych to chtěl obnovit a zkusit to. Mm-hmm. Mě to strašně bavilo. Jako mi přihlásit se do výměny manželek, jako kdyby to nabídli, tak bych o tom přemýšlel, o tom. Mm-hmm. Ale mě by spíš bavili ty moje rodiče. Ale říkali to celý život, že tam půjdou, tak to je takový, že všichni rodiny to říkají, že jo, já tam půjdu, jakože vyhrožujou, ale vlastně nic. Ale já vždycky takovýhle věci beru vážně. Já bych do toho nechtěl jít, takže to by si zase musel najít nějakého jiného partnera na těch pár dní, co se to natáčí. A tak to bychom nějak vymysleli. Jistě. Vidíš, teď se zase hodí ta polyamorie. No, jsme zase u toho. Ano, zase jsme se k tomu vrátili. No, moje další podivnost a libůstka je asi můj hudební vkus, protože nějaký, žádný nemám, ano. Já totiž poslouchám často třeba Disney písničky, což mě strašně uspokojuje, nebo nějaký písničky z různých muzikálů, což děláš ty taky. To neberu jako guilty pleasure. Já trošku ano. Co mrazím. Možná, kdyby někde viděl můj playlist, tak se asi trošku pozastaví, no. Jo, protože jedu Lvýho krále a pak tam najednou je album Viktor Sheen, Planeta opic a pak zase Na vlásku a takhle to jako střídám, jedu vždycky něco si dám jako takovýho. To máme stejný teda, no. No. Tom si právě rozumíme, takže to je naše takový společný guilty tak pleasure. Prokádaný gospelovkama. Jo, ty to máš vždy posty gospelovky, to já úplně nemám, no. To je jako, no. To jako si myslím, že taky není úplně nejlepší zrovna u mě, ten hudební vkus. Já to beru jako nějaký rozhled. Vlastně nepřijde mi to špatný. Takhle jako zabrousit do takových vždycky končin nějakých. A že to kolikrát jsou končiny. To je ono. No, jednoznačně tady musím zmínit to, že moje velký guilty pleasure a jsem hrdý, že to dělám aspoň takhle, tak je, že koukám na Sibiřana. Já úplně miluju youtubera i Sibiřana a jeho reakční kanál, protože mě velmi obohacuje. Obohacuje mě o český bizár. A mám na to výmluvu. Mm-hmm. Já jsem to původně dělal hlavně z pracovních důvodů. Samozřejmě. A doteď to dělám kvůli mm-hmm. pracovních důvodů. Jako samozřejmě je pravda, že jsem nějaký čas nemusel a dělal jsem to, ale to je kvůli všeobecným zdalostem, aby jsem se měl o čem bavit s lidma, protože ty lidi ostatní na to koukají. Já jsem snad skoro nikdy nekoukal třeba, nevím, na nějaký videa těch lidí, o kterých natáčí. Hmm. A ani jako nechci, protože to nechci jako podporovat. Ale tím, že on mi to tak jako přinese na tom tácku a řekne, hej, tady takhle to je přesně, tak mi to vlastně úplně nevadí. Hmm. Že on je takový zpravodaj. Mm-hmm. Dáme na to nějaký názory, řekne, co si o tom myslí, tak jsem rád, že mi třeba jako ty názory někdy jako stotožní, že jako vím, že je to v pohodě, že jsou tady i normální youtubeři, kteří jako dělají nějaké věci, natáčí, takže to je asi moje velký temno. To je pravda, no, to je jako jedeš často. Hmm. Ze začátku mi to přišlo občas i zajímavý. A teďka co už. Zajímavý jako? No, co se tam třeba řešilo, nebo že jsem to neznal. To je jako vždycky, když to už teďka poslední nebo pouštíš, tak já si říkám, no, dej si to na sluchátka. Cože?
To potřebuje člověk ale znát. Já ten nepotřebuju vůbec znát. Hlavně většinou, když on tam mluví o nějakých lidech, tak já vůbec nevím, co to je, kdo to je, protože... Dobře, to nesleduješ. Já to nesleduju, já nesleduju moc jako youtubery, jediný, co dělám, tak jako, že poslouchám podcasty občas nějaký, a to je celý. Takže já tuhle tu scénu vůbec neznám a vtipný je, že já ani neznám moc jako celebrity. Ty vždycky jako vypálíš na mě s nějakým jménem nebo s nějakou kauzou a já vždycky, kdo to je? Protože já znám prostě Karel Gott, Helenka Vondráčková, Marta Kubišová a Miloš Zeman, to je taky taková celebrita pro mě. A tím to pro mě končí, jenže blbý je, že tyhle ty lidi postupně umírají, takže za chvilku se budu muset asi učit nová jména. Pro mě to je taky obohacení, abych věděl, o co jde. A mladí lidi samozřejmě tohle to řeší hodně, takže abych se jako dokázal i rozumět s těma mladýma lidma, abych věděl prostě, co je in, co jde tím mainstreamem. Ano, ty mě vždycky poučíš, takže tak jako v tom základu jsem rád, že mi takhle vzděláváš pravidelně. Přesně tak. Já tady teďka přijdu do takové kategorie a to je jídlo, protože taky. Ty máš rád levné uzeniny a sýry a vlastně celkově jako věci. A já miluju levné sladkosti. Takový ty úplně nejlevnější, třeba takový ty horálky, ty falešný třeba za 5 korun, za 6. To jsem si všiml, no, je to divný. Já to úplně miluju, to je úplně nejlepší. Nevím proč, já třeba tady kousek, co bydlíme, tak máme Penny a tam právě teďka v poslední době začali dělat takový kopie čehokoliv, jo, třeba Snickersky, kopie. Já nevím, já to nejím. Všeho možného, prostě třeba ty banánky a takovýhle ty věci. Jo, Milky Way. A já si to vždycky koupím. Kinder Bueno. Kinder Bueno, jo. To jsem minule taky přitáhl. To moc úplně jako nechutnalo stejně. Ale většinou se docela s tou chutí trefí. A trefí se i s cenou, protože to stojí o půlku míň. Takže já jsem prostě nadšenej, že jsem udělal výhodný nákup. Že mám prostě sladkost za polovinu. A chutná to víceméně stejně. To jako mám hrozně rád, no. Mně se tady úplně líbí, já jsem si teď přečetl ten tvůj seznam tady. Strašně bizár. No co? Já už teď úplně nuluju. Já už teď nevím. A ty tady prostě úplně seznam tak divných věcí. Jsem ti říkal, že toho bude hodně. Musíš přečíst to normálně, ale jenom. Jo, já to přečtu až tak... Já to přečtu. Ne, tak počkej. Ne, nečti to, já se to musím obhájit. Hrozně mega vtipný. To je mega vtipný. Dobře, tak já mám tady ještě jednu kategorii, to je taková jiná, jo? A to je taková ta šmírovací kategorie. No to víme. Jako třeba rád koukám z okna. To miluju, prostě se postavit k oknu a koukat z okna, co se kde děje, třeba v bytech naproti. To jsem měl, když jsem byl malý, jsem byl v Plzni no. Ještě. Tak... jsem to tak jako, a to jsem byl malej prostě, že to nedělám, že jo. Ale, proč na to je super? Nevím, ale vždycky večer jsem si šel udělat rohlík. No. A jako takový ten zapečený rohlík měl. S nějakým levným salámem. Se, jo, no. Úplně nejlevnějším nejlevnějším salámem čuchovým a zajídavem. Zapekl jsem si to vždycky v mikrovonce, to je mega dobrý. V té době jsem podle mě trošku i jakoby stloustnul, protože tohle jíst furt, to taky není dobrý. A vždycky jsem koukal z okna při tom, když jsem to jedl. A fakt ve stejný čas ty sousedi naproti mě dělali úplně stejné věci. A fakt to bylo děsný. A taky vždycky jeden tam byl tlustej pán, který vždycky šel do ledničky ve stejný čas. A šel si tam dá, možná bych tak dopadl, kdybych tak fungoval furt. Já jsem byl furt hubenej. Ale on tam jako byl fakt hodně tlustý a vždycky v každý čas stejný, tak šel si něco tam dát. Jedna paní vždycky četla v ten čas. Fakt jako bylo to děsivý, jak ty lidi mají fakt ty svoje rituály. Jo. No to já jsem taky takhle právě v jednom bytě bydlel a naproti byl dům. Což tady zrovna úplně jako nemáme, jo, z toho našeho výhledu. Tam úplně se nedá moc na co zaměřit. I když tam mám taky vyhlídlý takový 3 byty, které jsou jako dobrý programově, že se tam furt něco děje. A hlavně, že v noci svítějí, to je nejlepší, když oni svítějí a můžeš se tam dívat. Ale ten pán v tom bytě bydlel přímo naproti a já byl trošku vejš, jo. Takže jsem tak jako viděl. A bylo vtipný, že on tam vlastně vlevo měl obývací pokoj, kde byla rodinka, koukali se na něco v televizi a vpravo on měl pracovnu. A on do té pracovny si chodíval pracovat a pak si tam vždycky dělal dobře. Což mě vždycky bavilo pozorovat, takový ten paradox toho, že vedle sedí ta rodina, kde se koukají společně na pohádky a on jakože tam pracuje vedle v té místnosti, kde je zavřený, jeho tatínek pracuje.
přitom tam dělat takovýhle zrůdnosti. Nevhodné, velice nevhodné. A teďka mě právě chybí to, že tady takovéhle zrůdnosti nevidím. Že se koukám z toho okna a vidím prostě silnici, no. Silnici, nějaký byty sice taky, ale jsou tak daleko, že tam není vidět. Mě tady baví koukat na tu křižovatku. Hmm. Tady tam se furt něco děje, tam někdo bourá. Tak. Jo, to je pravda. To mě, no. To mě jako baví. Hmm. Zastavuje se tam autobus ve prostředku, křižovatky prostě, nevím, prostě no. Divný. No ale my až si budeme vybírat nějaký pozemek, tak chci, aby tam byl dobrý právě výhled takhle. A tam někdo vidí do oken? No ne, já abych viděl do těch oken. Vidí, víš, že oni vidí taky tobě do oken, když ty vidíš k něm do oken. No tak nějakou tajnou kukání bych tam chtěl mít. Tajnou kukání. Pozorovatelnou. Tohle nebudu podporovat. Na zahradě budu mít posad. Budu se koukat takhle. Tak uchylák. No, bude super. Dáš vám dočte ten zbytek, tak super, to je úplně odrovnaný. No teď ty teďka, teď nám pověs něco hezkého o sobě. Já už mega doluju. No tak doluj dál. Mega doluju. Já jsem vlastně úplně normální. Ano, tak jak. No jasně, tak se přiznej. Tak podle mě ty kytky jsou podle mě dost divný. Takže jako jsem uchyl na kytky a vlastně i to akvárko je dost rybičky, divný. Rybičky, jakože fakt máš pojmenovaný rybičky podle jmén, tak. To už je úplně normální. Tak zvířátko si pojmenuješ. No. Ale rybičky. Mně to přijde úplně v pohodě. Nevím, no. Mě zajímají jejich guilty pleasure. To doufám, že napíšou do komentářů. Jo, to nám napište určitě do komentářů. A jestli je to divný mít teda jako pojmenovaný rybičky. Já nevím, je to přijde prostě normální. I krevetky. Ty jsem teda pojmenoval všechny jako jeden klan. To mi přijde jako vtipný. Kardashianky. Už Kardashianky. A to je další guilty pleasure. Aha, no jo, vidíš, tak povídej. Ale to nehrotím, protože mě fascinuje, jak to lidi jako strašně milujou a řeší a to. Přitom je to fakt jako něco, fakt prostě nemáme podporovat. Že to nemáme podporovat. A oni ty lidi prostě podporou. A ještě jako takový to boom, že jako třeba mají mega jako followers a podobně. Jako reálně se zjistilo, že mají asi 40% svých followers koupených. Mm-hmm. 40%, ale jako když si uvědomíme, kolik vlastně tam jsou, nevím, kolik sledují, třeba 4 miliony mají, sledují se, že 2 miliony reálně si koupili. Takovýhle boom kolem toho je, jakože to asi jako není tak úplně jako zajímavý, ale tím, že mají tam ty čísla a řeší takovýhle věc, tak o to více média řeší, že jo, ještě, že oni to jako víc tak jako dělají. Neviděl jsem všechny, jejich třeba reality show nebo tak, ale je pravda, že v poslední době přesně to mám jako, že jako tak jako sleduju zpovzdálí a lidi, kteří je řeší a tak, tak prostě vím, co se u nich děje, vím, co jsou aktuální jejich kauzy a podobně. Ale je to jen tak jako pro informovanost, abych věděl. Ale že bych je jako uctíval a glorifikoval, to prostě jako nemám. Prostě jenom je sleduju zpovzdálí. A fascinuje mě to. Takhle se většinou vyznačuje nějaká úchylka. Sleduju to zpovzdálí a fascinuje mě to. Ale nepodporuju to víceméně. Mm. Jako jo, jako je pravda, že kouknu třeba na ty videa, který je řeší, který o nich mluví a o těch aktuálních kauzách. Ale pro moji práci to je prostě důležitý. Takže jo. Já to prostě musím vědět. Mm. Já tady mám pak kategorii takovou, co dělám jako doma sám. I třeba ne před tebou, jo. Hmm. Ale ještě tady je jedna věc a to je, že rád cestuji, ale pouze jako na Street View na Google, že já se vždycky vyberu nějakou destinaci. To mě baví taky, ale no. A kouknu se na ty ulice, chodím si tam, vždycky si říkám, jo, tady jsou hezký suvenýry, tady bych si něco koupil, pak jdu dál a říkám si, co pak tady dělá ta paní, já pak asi žije, tak takhle koukám na ní. Oni mají tady rozmazaný ty obličeje, jo, ale baví mě takhle chodit prostě po světě, občas se podívám i třeba domů do mého rodného města, kouknu se k rodičům, do ulice, jestli tam je něco nového a zjistím, že tam je ta fotka už jako 5 let stará. A takhle si jako chodím po světě, no. To mě baví moc. To je, že když se prvně objevila taková ta Google Planet, nebo víš, taková no, Google Earth. No, tyjo, to bylo mega hustý. To si pamatuju, a to už je docela dlouho, a to taky, to bylo pro mě jako wow. Že jako najednou se můžeš objevit, podívat po celém světě víceméně. No právě. To bylo nádherný. Já jsem právě nedávno takhle šel z Ruska na hranici se Severní Koreou, to mě taky moc bavilo. Ale moc dál se nedostaneš, jako. No, byl jsem kousek od hranice, no. Tam to není vůbec mapovaný, no. To tam nedojelo, no, to auto. To je škoda. Asi ho nějak sestřelili, nevím.
No tak nám doští ten svůj syndrom. No tak dobře, tak ok, tak já teďka už pojedu rychle, jo? Dobře, toasty, no, tak jsem závislý trošku na toastech, furt si je dělám, to je takový jako normální si ještě myslím. I to milou všichni lidi, ale... No právě, fakt. To je rychlý jídlo, ale já ho jim pořád. Já se snažím tohleto tak jako nedělat už tak tradičně, že jakože prostě miluješ, když tam je prostě ten, právě ten salám, ten sýr a ten kečup prostě a máš to jako zapečený v tom. To je úplně úžasný. No počkej, sekaná v housce z Globusu. No to je úplně, to mám rád. To je mňouka, no. To je mňouka. To taky mám moc rád. Ale já se snažím třeba ty toasty už jako právě třeba vylepšovat, dělat je víc jako nobl, aby to nebylo tak trapný. Jo. Takže to mi přijde jako... Kaviár. To mi přijde docela v pohodě. No hele, musíme jít někdy na nějaký rande, že půjdeme do Globusu a dáme si tam seknou housce společně. To bylo mega dobrý. To bude romantický, to bude hezký. Ano, se těším. Ano. To je tip na naš další výročí. Jo, no. No, pak tady mám svíčky, no to je taky jako docela v pohodě, ne? Že si vždycky jako zapálím svíčky. Ale to máme oba taky. Jo, ale já si je zapaluju sám pro sebe, jako že si dělám takovou romantiku. To dělám taky, ale. Zapálím si je tady u okna, pak se z toho okna dívám na ty lidi. To nedělám, ale já si to jako sám zapálím, abych měl jako hezkou atmosféru, abych měl jako klídek, vždycky něco pustím. To co je blbý, teda si uvědomím, že vlastně když si to svítím u toho okna, tak je vidět, že se na ty lidi koukám, protože vidím nějakého uchyláka, co stojí u okna a ze spodu mu takhle svítí svíčka. Ok, to bych měl asi trošku zvážit, jestli to příště dělat. Já si to rád jenom zapalil, ale jako viděl jsem, že s tebou to bude v pohodě, protože jsi přijel s plno svíčkama a já měl už taky plno svíček, jsi říkal, tak dobrý, tak to nebude vlastně úplně špatný. Pak tady mám, že rád se převlékám, což zní hrozně, jakože nepřevlékám se do nějakých ženských šatů nebo tak, ale celkově se rád převlékám, že třeba i když jsem celý den doma, ano. Tak se tak dvakrát, třikrát převlíknu a ano. Nemám tomu důvod vlastně pořádnej. Ano. Vždycky si vyzkouším nějaký jiný domácí outfit. Ano, přesně tak. I když jdu třeba k popelnicím, tak se jako převléknu, že si říkám, co kdyby mě tam někdo viděl. Ano, to jsem měl, když jsem byl mladší, ale to jsem se hodně nudil. Teď už to nemám. Já se nenudím, to mám prostě systém na to. Už si jako předem rozmyslím, co si takhle vezmu na sebe a... To se děje, no. Miluju to. A další věc, co tady mám, tak je, že rád chodím doma v dece. No tak to je taky docela přirozený, ne? To dělám taky, no. Chodím v dece zabalený, někdy si dám i takovou tu kápi a chodím a představuju si, že jsem třeba, nevím, smrtijet nebo tak. To dělám taky. A teď jsem potkal to, jak jsem si řekl, že to je v pohodě, že to je normální, protože mě se vždycky doma hrozně smály, že chodím jako král nebo princ, že jako to, a mi to přijde úplně... Jako, to je super. Proto jsem se koupil takovou novou takovou fluffy deku, která mě ještě víc jako, tak jako obejme. Rád se fotím jen tak. No tak to je takový normální, ne? Se prostě vyfotím, ale pak to nikam vlastně nedávám. Jakože bych to někam postnul, vždycky se podívám, jak mi to sluší a pak to smažu. To je celý. Okay. Ani to vlastně neposílám většinou tobě, takže rád se vyfotím takhle. Řeknu si, jo, dobrý, no dneska, tak jo. Abys nevyšel jako z kurzu, jako. No asi jo, tak jako sám pro sebe si to prostě vyfotím. Jo. Já to většinou prostě postnu. Já vím, no, vždycky postneš dneska všechno, takže je věci, co bych já nepostnul. No a poslední věc, že rád chodím doma nahý. To je taková taky moje libůstka, že prostě na co mít oblečení doma, že? Ale pak to je jako třeba vhodný i pro ty lidi, co se koukají z druhé strany těch baráků, že pak mají třeba nějaký takhle jako výhled. Ale já většinou mám vyplý to světlo doma, abych jako nebudil jako dojem takhle z dálky. To mám rád, no. Co ty? Jo, mám to rád taky, když takhle chodíš doma. Jo. A ty takhle nechodíš moc. Ne, mně to nepřijde jako nutný. Já rád spím nahej. Mm-hmm. To je možná taky guilty pleasure. Rád spím nahý. No nevím, no. Akrát je to pak jako poslední době jako problém, když třeba spíme u rodičů nebo tak, tak prostě musím spát oblečený, že jo. Jako bylo by to dobrý, no. No, takže spím oblečený teď už, ale jako mám to radši, no. Dlouho jsem se na to zvykal a konečně jsem se na to zvykal, jo, tak už zase musím spát oblečený, no. Tu nahotu bohužel zatím provozuji jenom doma. Ještě společnost není připravená na to, aby jsem to mohl šířit takhle dál všude po městě. Takový nudista, tyhle. No já jsem to vyřešil tak, že nosím na spaní jako hodně volný oblečení. Mm-hmm. Takže vlastně to je takový příjemnější. Jo, dobrá. Tak to jsme trošku uhli od tématu Guilty Pleasures.
A to je taky. No nevím, mi to docela přijde normální tohle. Možná tobě. No tak jo, no. Jsem rád, že jste se dodívali až do konce. Napište nám svoje guilty pleasures. Musíte, mé do komentářů nám to napište, fakt nás to zajímá. Jo, hodně nás to zajímá. Ano, a napište i reakce na ty naše, co je podle vás fakt jako divný. A jestli to třeba taky děláte, jo? Ano, jestli děláte taky. Můžeme založit nějaký klub lidí, co se dívají z okna. To je ono. By bylo super. My jsme to komentovali společně. Co se děje za jinými okny. Přesně tak. No, my děkuji, že jste to vydrželi až do konce. Podle mě pro některý lidi to fakt bylo těžký. Jo, omlouváme se. Ale my jsme s ním prostě museli jít ven. Ano, přesně tak. No a budeme se na vás samozřejmě těšit příště a děkujeme, že nás podporujete. Děkujeme moc a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.